Dámy a pánové, já vás vítám u mého dnešního videa. Dnes se podíváme na uh, nové dva updaty, které přibyly ve hře Counter Strike Global Offensive. Uh, koukneme se, co všechno se tam změnilo, trošku si k tomu něco řekneme, uvidíme. Uh, ještě předtím, než začneme, tak bych vám chtěl poděkovat, že za jeden den jsme na minulém videu, kde jsem točil Overwatch jsme dali více jak 90 zhlédnutí což na to, kolik jakože mám zhlédnutí na videí tak je úplně něco obrovského, něco strašně pěkného. já vám za to děkuju vím, že asi nejspíš i ten aimbot jsem, aimbot jsem tam měl dát, ale to už bych teďka nechal a jdeme se vrhnout na ty pečnouty. teďka tady vidíme vlastně stránku kde vidíme, že dneska byl vydán update a včera byl vydán update, takže se na něj podíváme. Ten dnešní je takový, že se tam upravovaly mapy, nic moc. upravovala se mapa Vertigo, kterou já osobně nehraju, ani si nemyslím, že je nějak moc hraná, takže tu bych vynechal, ani nevím, jestli jako by to nějak ovlivnilo tu mapu. Black Side, což je vlastně Battle Royale mod v CS, -ku, ten taky nehraju, takže tomu se taky vyhneme. Bio, taky bohužel nehraju tuhle mapu, takže vůbec nevím. A Eby, mapa. Taky nehrou, že na dnešní peš si vlastně můžete udělat názor vy sami, na to vám já nic bohužel neřeknu. Ale ten včerejší peč je trošku zajímavější. Upravovali tam, co se týče jako grafickou stránku hry, kde přidali komand, uh, dalo by se říct, uh, pomlčka D3D9EX, uh, což je komand, uh, který by vám měl uh, snížit uh, využití. Uh, ...procesoru O zhruba 40%, což uh, si myslím, že jakoby pro hráče, který nehrajou až tak na nejlepších počítačích nebo prostě mají trošku slabší uh, procesor, tak si myslím, že jim to hodně pomůže a že uh, přibědou noví, noví hráči tady do Sfer CSK. Takže uvidíme, uvidíme, jestli to poznám. Ještě jsem CSK nezapnul po tom updateu, takže nevím, ještě nejsem schopný říci. Takže to máme tady, to, potom je tady uh, komunikační možnosti, uh, kde vlastně si můžete mutnout uh, celý enemy tým, uh, můžete si zablokovat komunikaci se všema, kromě hráčů, který, uh, se kterými hrajete, uh, buď v party, nebo je máte v přátelích. Můžete si uh, schovat avatary ve hře, avatar om, o, obrázky, můžete si také změnit jména uh, na nějaký neutrální, takže to je takový jakože trošku jaký menší. No a potom tady, když se koukneme do těch různých, tak je tam jenom, že Katovice už skončily a 2000, Katovice 2019 graffiti už nebudete moc jakože použít ve hře. Potom tady snížili votovací čas na oficiálních serverech, když vás to přeměstňuje na další mapu, což si myslím, že může být, jakože, že to hru urychlí, a uh, že to fixnul scoreboard, což uh, mě osobně jak tam uvádí, že se uh, neremovnul rank, když uh, se ten hráč změnil na bota, tak uh, nevím, já jsem to osobně za nezaregistroval, takže mě to nějak uh, neovlivní. Ale určitě co mě zaujalo, mě zaujal ten uh, patch uh, té grafiky, co si myslím, že může pomoct hodně hráčům. A jak už jsem říkal, doufám, že to třeba přitáhne nový hráče a že CSK zase už je. To už by bylo asi pro tohle kratší video ohledně tu dvou, který právě teď vyšly do CSK, nebo vlastně především a včera. Vyšly do hry Counter- Strike Global Offensive. Uh, doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, můžete dát like, po případě odběr. Uh, poté se můžete kouknout na mé sociální sítě, dávám tam veškeré informace jak o streamech, tak i o nových videích na YouTube. A... Určitě u odběru můžete dát zvoneček a právě streamujeme na Twitchi, takže určitě někdy můžete dojít, pokecat nebo společně zahrát. Já vám děkuju za pozornost a uvidím se u vás, s, s vámi, buď u dalšího videa nebo u dalšího streamu. Mějte se Ciao. Čau.